Pěkné odpoledne. Mé jméno je Aleš Mrázek, podílím se na vývoji Knot Resolveru. A rád bych vám představil nějaké novinky, které se představí v nové major verzi 6. Takže Knot Resolver, něco o projektu. Je to open source DNS Resolver. Je to mladší bráška autoritativního Knot DNS. Má takovou zvláštní architekturu, která se odlišuje od ostatních implementací, a to je jeho modularita a flexibilita. Skládá se z jednovláknových procesů, možná lépe řečeno komponent, které vlastně jsou jednovláknové. Dále se jeho funkcionality se skládají z modulů, které jsou napsané v Lua nebo v C jazyku, a samotná konfigurace resolveru je napsaná v Lua, takže v plnohodnotném programovacím jazyce. Kde je teda problém? Problém je hlavně v té jeho modularitě a v té flexibilitě, kdy jeden ten proces resolveru je schopný běžet jenom na jednom jádře procesoru, takže je problém jej využít na více procesorových, více jádrových systémech. Tím, že je Knot Resolver rozdělen do několika komponent, tak je problém vytáhnout z více těch komponent nějaké statistiky ucelené a vlastně jednotlivé moduly, které určují tu funkcionalitu těch procesů, těch komponent, tak je potřeba explicitně načíst předtím, než se použijí. A dalším problémem je ta Lua konfigurace, kde je vlastně velmi jednoduché udělat chybu a zároveň může být velmi obtížné tu chybu najít, jelikož abychom zjistili, zda je v konfigurace validní, tak musíme proces spustit a v lepším případě selže hned a v horším případě se chyba v konfiguraci projeví až déle. Takže ty hlavní vylepšení ve verzi 6, kterými se snažíme co nejvíce zamezit těm problémům, tak je nový nástroj nebo nová komponenta, která se bude starat o správu těch jednotlivých komponent, což je teda ten vlastní rezolvující démon, CRESD, a pak garbage collector, nebo cache garbage collector, který se vlastně stará o čištění cache paměti. Dalším vylepšením je deklarativní formát konfigurace, to je asi taková nejhlavnější věc, vzhledem k uživatelům, kde vlastně uživatel už nebude muset psát klasickou Lua konfiguraci, ale bude moct psát deklarativní formát, kde bude moct provádět před použitím konfigurace, bude moct provádět validaci a zároveň bude lépe čitelný pro uživatele. A s tím návrhem nové deklarativní konfigurace se i váže vlastně nový případ k psaní policy pravidel. V tuhle tu chvíli máme testovací verzi 6, takže pokud někdo si chce vyzkoušet, tak může na tyto stránky, kde je i dokumentace, a na nějaké nejpopulárnější distribuce už jsou i balíčky, takže budeme rádi, když si vyzkoušíte a případně něco otestujete a případně nám dáte zpětnou vazbu. Takže nová komponenta Knot Resolver Manager. Ten je postaven na SupervisorD, takže by měl běžet i v systémech, kde není normálně dostupný systémD, jelikož spravování několika instancí CRESD je bez systémD komplikované. V tomto případě se o to stará SupervisorD přes ten nový manager. Ten se stará jak o spouštění, tak o vypínání procesů a o konfiguraci a rekonfiguraci procesů. Nově máme dostupné i management HTTP API, přes které je možné konfigurovat a vytahovat metriky a statistiky agregované od jednotlivých procesů. Tady mám jednoduchý nákres, jak vlastně funguje nějaké studené spuštění Knot Resolveru. Takže nejdřív se vlastně spustí manager, ten načte si konfiguraci, která je v nějaké deklarativní formě, vytvoří konfiguraci pro SupervisorD a dá povel SupervisorD, ten původní manager se vypne, dá povel SupervisorD, který spustí následně jak manager, tak jednotlivé, podle toho, kolik jich je potřeba, jednotlivé instance těch CRESD instancí a i garbage collector.
Následně je teda ještě vygenerována konfigurace Lua pro jednotlivé procesy. Deklarativní konfiguraci máme nově ve formátu YAML nebo JSON. Z toho umíme i vygenerovat JSON schéma, takže je možné si vytáhnout JSON schéma a vlastně velmi jednoduše se podívat na strukturu té konfigurace v nějakém online nástroji. Před použitím té konfigurace probíhá komplexní validace, jak struktury, tak i typu. Je teda mnohem čitelnější a intuitivnější než Lua konfigurace. A vlastně to jsem zapomněl zmínit, nebo jsem to přeskočil, tak tu deklarativní konfiguraci stále konvertujeme na Lua konfiguraci. Takže i když někdo potřebuje napsat nějaký vlastní skript v Lua, tak je možné ho i vložit do té deklarativní konfigurace. Samozřejmě není možné tento Lua skript validovat. Tady mám nějaký, vzhledem k tomu, že probíhá nějaká validace, tak pak, pokud nějaká validace konfigurace selže, tak je pak dostaneme docela pěknou chybovou hlášku, kde přesně vlastně se nachází chyba. Další novinkou je CRESCTL utilitka. Je to vlastně utilitka na práci s konfigurací, která vám umožňuje tu konfiguraci třeba zvalidovat nebo skonvertovat ještě předtím, než ji použijete. Napravo jsou vidět nějaké příklady, jak se používá. Zároveň teda umožňuje komunikaci s tím management HTTP API, které poskytuje ten manager. A umí teda přes to HTTP API nakonfigurovat ten manager i jednotlivé ty instance a umí vytáhnout metriky, třeba to JSON schéma a umí i reloadnout konfiguraci anebo zastavit resolver. Tady mám nějaké schéma, jak vlastně probíhá načítání té konfigurace. Takže buď mám konfigurační soubor v nějakém YAML formátu, anebo použiji CRESCTL utilitku, která komunikuje s API, anebo si při startu manager načte ten konfigurační soubor, ten se poté naparsuje typicky do nějakého dictionary a potom probíhá validace a normalizace. Pod normalizací si můžete představit například mám nějaké nastavení, kde povolím jak list nastavení, tak i jednotlivou hodnotu a můžu ji třeba znormalizovat do listu, aby se mi s tím pak pracovalo lépe dále, takže vždycky předpokládám, že se jedná o list. No a následně se vygeneruje konfigurace dolů a pro jednotlivé procesy. A samozřejmě i pro supervisory. Tady mám nějaký příklad porovnání jednoduchý. Nalevo je teda nová deklarativní konfigurace a napravo je stará Lua konfigurace. Ta nalevo je teda zaprvé mnohem přehlednější. Navíc máme i dvě úrovně. Tu konfiguraci můžete různě úrovňovat, takže v první úrovni třeba jenom zvalidujete hodnoty a v druhé úrovni můžete třeba přiřadit i nějaké porty na základě nějakých defaultů protokolů a tak dále. Takže například zde nemusíte psát defaultní porty pro DNS over TLS, zde pro DNS over HTTPS, což při té staré konfiguraci bylo potřeba. Navíc můžete použít nějaké featurey v YAML jazyku, takže nemusíte opakovat pořád dokola jednotlivé adresy nebo interfejsy. Tak s tím s novou deklarativní konfigurací se změnilo i nějaké pozadí. Takže vlastně předtím, jak předtím fungovaly nějaké policy pravidla a víceméně tam záviselo na pořadí, takže první pravidlo, které odpovídalo, které se shodovalo, tak se použilo. Takže další pravidlo, které by třeba bylo lepší, tak se nepoužije.
V tomto případě už vyhraje to nejlepší pravidlo, které nejlépe odpovídá. Třeba v případě views je to ten konkrétnější subnet, tudíž můžu nejdříve všechno zakázat a potom začít povolovat. Další novinkou jsou tagy, které pak můžu použít ve spojení s různými dalšími filtrovacími pravidly. Další taková nová sekce v konfiguraci, v deklarativní konfiguraci, jsou lokální data, což jsou vlastně jednoduše řečeno úpravy v DNS stromu, DNS záznamech, který vlastně funguje úplně stejně jako v předchozí Lua konfiguraci, jen má lepší kabátek. Novinkou je teda vlastně přidávání tady konkrétních nějakých záznamů, což v Lua konfiguraci nešlo. A vzhledem k tomu, že se ty policy pravidla chovají transparentně, že se vybere vždy to nejlepší pravidlo, tak je to mnohem lepší. Koho se ptá dál, neboli forwarding? Opět máme zlepšený deklarativní přístup, deklarativní konfiguraci, takže je to mnohem přehlednější a je možné nově přeposlání i na více míst v rámci jednoho dotazu. A cílem může nově být i autoritativní server, takže v tomto případě, jelikož se předtím vybíralo to první pravidlo, které se shodovalo, tak se rozbíjalo CNAME. Nově teda je možné nastavit optionu pro forwarding, jestli se jedná o autoritativní nebo neautoritativní server. Zároveň je teda nově možné nastavit i nastavit, ne, to není novinka. Tady mám nějaký komplexnější příklad té konfigurace. Tady je vlastně nejdůležitější si všimnout tohodle, že tady vlastně, aby to dělalo to samé jako ta YAML konfiguraci nalevo, tak musí všechno být přesně v tomhletom pořadí. Jakmile tam něco změníte na jiný řádek, tak se to bude chovat úplně jinak. A tady vlastně, jelikož se vždycky bere ten konkrétnější subnet, tak je to mnohem lepší a pro uživatele odhadnutelnější, co se vlastně bude dít. To samé tady vlastně tady konkrétní záznamy jiného typu nebylo možné vůbec přidávat. To je asi vše. Tak nějaké shrnutí těch novinek. Takže nejzásadnější je asi teda ta deklarativní konfigurace, hlavně pro uživatele, což byl problém, lidi si na to stěžovali, že se to špatně konfiguruje a zjednodušení ovládání těch procesů, o to se stará ten nový manager, takže vlastně za vás spustí podle toho, kolik potřebujete těch instancí nebo workerů, nebo možná lépe komponent a je to mnohem jednodušší na spravování. No, další novinka je teda to HTTP API, přes které je možné jak konfigurovat, tak si vytahovat současnou konfiguraci s použitím toho CRESCTL klienta nebo utilitky, anebo si můžete vlastně napsat úplně vlastní dotazy na něj. Můžete vytahovat agregované statistiky a tak dále. Takže co plánujeme dál? Jelikož je v procesu testování zatím tato verze, tak budeme stabilizovat a drobně zlepšovat model té konfigurace. Potřebujeme nějakou zpětnou vazbu od uživatelů, takže pokud můžete a chcete, tak budeme rádi, když si vyzkoušíte a případně dáte nějakou zpětnou vazbu. Budeme se pokoušet v brzké době o nasazení na ODVR a doufáme, že v blízké době vyjde
verze 6.1, která by měla být už oficiální release. Tak to je ode mne vše. Děkuji za pozornost. Tak, dotazy na Aleše? Jo, výborně. Já jsem se chtěl zeptat s tím API, když se mění konfigurace na API, synkuje to nějak zpátky do config fileu nebo ne? To znamená, že když naloaduju config z nějakého config fileu a pak... Jo, chápu. Jo. Jsou tam různý nastavení, které není možné přes API měnit, jelikož máte nastavené cesty a tak dále, nebo by to vlastně rozbilo úplně všechno. Takže tyhle ty věci jsou zakázané a dostane to normálně chybovou hlášku přes API, že to není možné konfigurovat přes API a musíte přes soubor a restartovat celý vlastně resolver. Vlastně úplně celý ten studený start. Jinak když dáte jenom reload konfigurace, tak vlastně manager furt běží a jenom spustí nový instance toho CRESD.